Dobrý den, dneska jsem si pro vás připravil hrad Bolcov, který se nachází v Polsku u Velkých Janovic, asi 10 kilometrů od Jelení hory. Tato zřícenina je unikátní v tom, že se nechá úžasně prolízat. A teď už půjdeme do takové hlavní části hradu. Za ní je tento hrad úplně úžasný, protože schodišť a dalších cest se tu nachází plno. Ideálně se tento hrad doporučuje při cestě z Velkých Janovic přes Sokolík do Bobrova. A teď už se vypravíme až nahoru. Jinak ještě mě napadlo, že bych mohl místa, která navštívím, i známkovat. Tento hrad by ode mě dostal jedničku. Už jsme na úplném vrcholu hradu. Hrad sice má výhledy pouze do polské strany, ale kvůli tomu, neboli těm chodbám a schodům na prolejzání si ode mě tu jedničku zaslouží. Hele, tak já se s váma loučím, těším se u dalšího videa a zatím čau.